No ne, ujel, já jsem tam nemůžu. To mám to, vlastně jako pomocný. Nechceš jezdit třeba? No právě. Potřebujeme jedno člověka do týmu. Taky mě to napadlo. Tak kdo jede jako? V tom týmu, který tím... Nějaký... Nějaký cizáci. Ale jeden je dobrý, ten... Jo, je to Petr. Vypadá, že... Zadní kolo.
to pojď. Takže no? Takže se nejezdí ani malo to, ale jo. Však teď je zbytečný to hned. Je, Matku. Žlutá střídá za zelenou. Dvojka střídá za zelenou. 34 ještě. 34, jo, modrá za žlutá, žlutá je na. 31, žlutá, druhé. Trojka modrá. A trojka 50. Dvojku píš. Dvojku. Rovný? Co to jsi zblázně, jo? Co? Co jsi zblázně, ty jsi nemohl? Ale to... Thank you.
Teď!
pojď. Na co? Nevím. Zelená. Za zelenou. Zelená. To bude poslední čas. A ten, co bude na práci, jede časovku. To znamená, že to ten nejede časovku. Časovku jede ten, co vyrazí po 4. hodině. Ano, tady nebudeš tady budeš to tak, že bude někdy po 4. Bude někdy tak, ale... Jo, jenom tohle malý číslo se napíš červeně, že pojď vůbec, pojď, pojď, pojď vůbec. Dobrý, šlepi! Thank you.
Tak ještě čtyřka, teď jsem to. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, pátnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet. No, tak jo, tam... Ale nemluvíš. Jsi šel půl hodiny od 16 minut, to je půl hodiny. Máš tam půl hodiny, to je jasný. No, co si napíš, že takový čas je hodiny. Kolik lampu. Jo, přidání, čtyřka bílá na žlutá. Jo, asi jo.
na dotyk. Počkej si na dotyk. Nebo jeď. Jo. A po ní 37. David.
Devítka končí. Devítka končí. Devět zelená, konec. 11! Konec! No tak on ještě musí jít? On nemusí vlastně. Čtyřka žlutá, 22 zelená! A pak už je to asi konec, jo? Běžte ze silnice! 35 zelená! 28 bílá, 28 modrá. 26. 26 a 13. 39, 26, 13. 12 žlutá. Pětka, žlutá. 19. Modrá, 7. 7 modrá. 34 žlutá. 29. Předním nejme. Tady prosím. Musím na špicu. To je na to dobré. Razy přítomní!
očekávaný okamžik, kdy po jistých drobných potrapách, které jste samozřejmě všichni zvládli, s úsměvem na tváři a tak podobně, se dozvíte, na kterých posledních místech jste se umístili. Nebojte se, vytvořili jsme tolik kategorií, že na každého se dostane aspoň jedna cena. Možná, možná na úpomínkový předmět. Celkové výsledky v nejbližších okamžicích přečte tady Radim. Takže jaký byly kategorie? Vyhlásíme první v celkovém pořadí. Kategorie jsou následovné. Muži registrovaní, muži a ženy. Potom přistoupíme k vyhodnocení nejlepších jezdců jako jednotlivců. Takže poprosil bych vítěze, absolutní vítěze. Je to tým číslo 24 Šafrata. Najeli, jak to bude, 753,3 km. Amatéři se také nenechali zahanbit. První neregistrovaný je tým MHM pod tlakem, kteří ujeli 743,9 km. Prosím vás pro všechny, tady jak jsou ty tvrdíci, jo, tak z druhé strany je poukázka na zboží. Za nějakou cenu, stovky a dvě stovky. Až budete zoufat, no, to nejsou nějaký jenom navštívení. Ještě jsem zapomněl na jednu důležitou věc, protože za tu hodinu jsme stihli udělat tady takovou tabulku, podle které to můžeme vyhlásit, ale už jsme vlastně nestihli napsat do připravených pamětních listů ty údaje, aby se vám to mohli rozdat. Takže z největší pravděpodobnosti kapitán dostane dopis, válku, a tam budou jak tyhle výsledky, tak tam budou pamětní listy. Prosím, pan kapitán. Nyní na prvním místě v kategorii žen
Šťastná náhoda. Tento šťastný tým ujel 46 kilogramů, což dělá 427,8 kilometrů. Druhý tým v kategorii mužů, tým číslo 26, Mateko, ujel 60 kol, celkem 743,5 kilometrů. To je omyl. A měl by ještě někdo jiný, ne? Počkejte, to bude schodko. Pozor. Běž blíž, nalepte se na sebe, těsně, těsně. Dobrý. Na dalším místě tým číslo 13, 79 kol, 734,6. Ještě před tím, než budeme pokračovat v týmech, by bylo dobré vyhlásit nejlepší jednotlivce. Takže nejlepším mužem amatérem je Matuš Petr, který ujel 306,9 kilometrů. Prče! To je třeba ještě říct, že jedno kolo přišel pozdě, že vlastně toho kolegu Další dvou neoceněných místech je Babák Ladislav 297,6. Pan Beránek 288,3. Vy jste skutečně třetí, to je pravda. Teďka jsem byl upozorněn, že na druhém místě s těmi 297 byl Pitera Tomáš a švestka Roman.
V prvním místě v kategorii žen se umístila Kristýna Janáková 295. Na druhém místě Pavlína Bařinková 120,9 km. A třetí místa jsou čtyři, je to 111,6 km, jsou to Bezeroková Martina, Tapšáková Eva, Kebetová Marty, Marie a Drábková Marie. Dále vyhodnocení časovek. První časovka v 16 hodin. První místo tým číslo 24, Šafrata 15:52. Trojka, jo, to byla. Na druhém místě tým číslo 22, MHM pod tlakem, byl to závodník číslo 1, za 15:56. Na třetím místě tým číslo 13, Brutal Pedál, závodní číslo 2, 16:06. Druhá časovka. Na prvním místě tým číslo 23, Lakato, Lapeto, 16:20, závodník číslo 3. Druhé místo tým číslo 22, MHM pod tlakem, 16:59, závodník číslo 1. A na třetím místě tým číslo 24, Safrata 17 rovný, dvojka. Thank you.
první šesté místo v kategorii mužů. Tým číslo 32, Walter, 77 kol, 714,9. Na sedmém místě Humor z Kvadra, číslo 12, 74 kol, 686,8. Tým číslo 23, Lakato Slapeto, 74 gol, 680. A nebo, no asi jo, když to bude mohlo zkusit na dalším místě tým číslo 18, bez názvu, 74, 684,9. Neskusto 73 kol, 678,9. To? No, Na dalším místě tým číslo 8, dojdeme, 73,3. Jevenky, pojďte. Vrátíme se do kategorie mužů. Na dalším místě tým číslo 36, Jung
prošel tím 72, 668,2. První premie byla na 5. pořadí v 17 hodin včera. Je to sportovní číslo 31. To je 31. Druhá premie, sportovní číslo 13. Štávka. To byla premie 18. Třetí prémie byla ve 20 hodin večer a tam byly současně tři čísla. 13, 26, 32, je to blikačka Merkura. Pro všechny lidi prémy. 13, 26, 32. A byla vyhlášena pro ženy, bylo to startovní číslo 27. Stejně modrá. Poslední prémie byla v 9 hodin. Startovní číslo 24. Rázek Pavelský rekord. Musím, kdyby tady ještě něco zůstal. 32, není tu nikdo, jo? To je více, ne? Thank you.